seniorům na Chomutovsku byly věnovány bezpečnostní náramky, které mají zvýšit pocit bezpečí a svým zvukem přivolat pomoc v případě nouze. Když člověk se necítí zdravotně dobře, anebo když se cítí v ohrožení, tak pouze zmáčkne čudlík, který vlastně potom ten náramek vydává 170 decibelů. Tady ta iniciativa vznikla díky pár lidem, kteří uspořádali velikonoční veřejnou sbírku a veškerý výtěžek šel na nákup bezpečnostních náramků pro seniory. Tento náramek stojí kolem 230 korun. Senioři oceňují zejména snadnou manipulaci a pocit bezpečí, který jim náramky poskytují. Tak vy už bezpečnostní náramek nějakou dobu máte. A jak funguje? No, funguje tak, že kdyby se mi něco stalo, třeba kdyby se mi udělalo zlé, upadla bych, nebo někdo třeba mě chtěl přepadnout, tak jako bych jako takhle to zmáčkla, posunula a takhle by to spustilo. Takže věřím tomu, že kdyby něco, no tak vlastně by mi to třeba přivolalo pomoc. Cílem organizátorů sbírky je rozdat chomutovským seniorům až 120 bezpečnostních náramků. Pro Live Signal TV Marcela Zálohová.